Ahoj děti, podíváme se na dělení číslem 5, strana 11, přečteme si úvodní pergamen. Dělení 5 může také znamenat, kolik skupinek po pěti můžeme z daného počtu vytvořit. Podíváme se na kouzelnou tabuli, Matýsek nám to ještě ukáže. Tak, na co se podíváme? 50. Čeho 50? 50 koleček, ne, smajlíků, děleno pěti. Co budou dělat? Budou vytvářet skupinky po pěti. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá pětice, šestá, sedma, osma, devátá, desátá. 50 smajlíků vytvořilo 10 pětic. 50 děleno pěti rovná se 10. Proč? No samozřejmě, tych 10 pětic, tady je máme, 10 skupinek. Po krát, po pěti. Všechny jsou po pěti. 10 krát pět je těch samých 50. Nic nepřibylo, nic neubilo. Výborně, jdeme na to. Ta kolečka zakroužkujte po pěti. Jdu kroužkovat po pěti. Tak, oni tady ty skupinky jsou naznačené. Tak a tady se říká, že jich je 50, těch koleček, které já jsem rozděloval po pěti. Je to pravda? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Je to pravda. Takže 50 děleno 5 rovná se 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Protože 10 krát 5 rovná se 50. Vypočítali jsme. Zkusíme to ještě na nějakém jiném řádku. Tady. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Šest skupinek po pěti jsem udělal. A je to třicet opravdu? No, šest krát pět rovná se třicet, čili třicet děleno pěti rovná se šest. A nebo třicet děleno pěti rovná se šest, protože šest krát pět rovná se třicet. Ještě se podíváme na další stránku, třeba tady. Tak, pětice, je tady tvrzeno, že je to 15, 5, 10, 15. Ano, děleno 5, udělal jsem 3 skupinky po 5. 15 děleno 5 rovná se 3, tři, protože 3 krát 5 rovná se 15. Já si myslím, že tohle cvičení zvládnete a že začínáte chápat takové vztahy mezi dělením a násobením. Že si dělení a násobení může. Zájemně pomáhat.